prdeli, jestli je pokladna založená. Tohle ti neříkají, že zavří, no. Na to bych se nasral. Abych si to přečet. Tak si to přečteš, nech to rozečtený, přečteš si to doma. No jo, tak ty už nikam nejdeš. Cože? Ne, to nedám. To 16 schodů, jo, fakt? 16 schodů. Tady máš vystrchel. No, to bys byla hodná. A máme? Tak líprem. No. Tady pak je ten vytrvalec. Ztratil se Petra. No jedu. To je hrozný louka. Máte ten dobrý. Hele. Tak a víš, oprem. Tam někde nahoru, ne? Co dostaneš nejdý. Tak. Slavnostní výlet. A byli jsme tady. To je ten cíl. Tak. Mě je zajímalo, jak to tyhle ten pán dělá. A ten, jak si dá cokoliv, tak to má vždycky za 25 korun. Já si mám takový pocit, že se na to budu muset přeptat. Jakou budeš na řadě? Kolik to stálo? 25 korun? Děkuji. My jsme ještě mohli jít přes pozdravit Dášu. Nebo my nepůjdeme dál. Co máte dobrý? Na co vy pauzírujete, jo? Ne. To je prostě blbě, ale to tak. A tak červenec, jo? Já tak kde vy se budete oddělovat? Asi tady. Asi tady? Aha. Možná půjdeme ještě do Teska si něco koupit. A pak dole, nech se jsme umyli. Teď vás necháme samotný. Vládnete to? Tam to. Ne. Když tak doptáme. Zapni znova navigaci. Jistota, ale viděl jsi taky Solžihoku, ne? Jsem se lhal já tam. No, ale můžu ti říct, že v tom hradcím jsem začal být takový jako docela zoufalý. A taková šestihraná, nebo kolika buká je ta? Červená, s nápisem stop uvnitř. Jo. Kde? No v kuklenách. Tam je stopka? Tam je stopka. Fakt? Ale on tam prý zastavil. Nezastavil. Ne, nehádej se s ním. To je marný. Jo. No tak jak hodnotíte vejlet? Pěkný to bylo. Nezmokli jsme, ne, po podivu. To bylo naplánovaný. To celou dobu, že něco, český nic. Zážitek ohromnej. Dobrý, no tak co. A ty kilometry možná tak akorát. No, ono tam skočí, když dojedeme domů, tak tam bude 200. No. Dám asi 160. Nepráskej to! Honem zařízni husu, hoď králíka do trouby, bábovku nemusíš. Všechno schovej. Tak my jsme to mysleli jako překvapení a ty to napráčíš. Ježíš, to mě nenapadlo. Ale já si myslím, že jste mě překvapíme.
protože my tam nepřijedem. Chudák, škoda ty husí, no ale. Tak co, přátelé? Vážení přátelé, kdo nám ctí? Nám taky. A příště. Příště. Až něco naplánujeme, nebo kdybyste vy měli nějaký nápad? Budeme přemýšlet, no. Tak se... Ale... No. Máte... Jako těch plán nápadů máme ještě dost, že jo? Tak asi koprem do vrtule. Jo? Mějte se hezky. Taky. Dobře, taky. Taky. Kdybychom nikam nevyrazili, tak se uvidíme krátce. Pěkný zvuk. No a teďka jak to Chorvatsko teda jako... Hele, mějte se, čau. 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 Měl ho tam. Mám ho tam. Čmeláka. To nebyl čmeláka. Ta by neulídla. Protože tam mě ho dala. Teďka? Aha. No, cestou.